There are four counter strategies. Tak, a teď jsou čtyři strategie, které se tomu protiví. From the enemy. Čtyři protistrategie od nepřítele. To block what God is doing. Které se snaží zablokovat to, co dělá Bůh. I'll mention them first. Já je nejprve jenom zmíním. The first is false covenants. První, falešné smlouvy. The second is one world government. Druhé, jedna světová vláda. The third is wrong church state connections. Třetí je špatná vazba nebo špatný vztah mezi církví a státem. And the fourth is nationalism. A čtvrtou je nacionalismus. They are all working together. Všechny působí společně. None of them is new. Nic z toho není nové. But in our time they all work together. Ale v dnešní době všechny spolupracují. As if to prevent that Jesus is coming. Aby zabránili Ježíšovu návratu. No, here number one is where are we? The nine anti-covenants. Tady na tomto listu mám 9 falešných smluv. God wants the nation to covenant to him. Bůh chce, aby národy uzavřely smlouvu s ním. Not the church state quarrel. Ne, aby byla ve sporu církev se státem. But the God state connection through covenant. Ale aby měl stát smluvní vztah s Bohem skrze smlouvu. With the church as a third party. A církev u toho byla třetí stranou. Not representing and clouding God, but outside, not so making God visible. Která nebude zastupovat Boha, vytlačovat ho z jeho místa, ale která dovolí, aby Bůh byl vidět. By being a spiritual body. Tím, že církev bude duchovním tělem. So that's what God wants. Takže toto Bůh chce. A God-state relation. Vztah mezi státem a Bohem. God-state covenant. Bůh říká smlouvu. But the Queen of Heaven dedications. Ale zasvěcení Královně nebes. We dedicate the nation or the city to Mary, Queen of Heaven. Docházelo k tomu, že města nebo celé národy nebo země byly zasvěcovány Marii, Královně nebes. Is a wrong covenant. To jsou špatné, falešné smlouvy. And many kings and bishops and mayors and burgomasters and presidents have dedicated their nation to Mary, Queen of Heaven. A mnoho vládců a biskupů a starostů a panovníků zasvětilo svoje země Marii, Královně nebes. And you may think, oh well, that's a formality. A vy si můžete říkat, to je jenom formalita. Traditional thing. Taková tradiční věc. Doesn't really have an impact. To nemá žádný vliv. Think spiritual. Přemýšlej duchovně. Dedication, no, covenant is spiritual. Smlouva je duchovní věc. Saying we dedicate the nation. Řekneme-li, že zasvěcujeme národ. God says, to whom? A Bůh říká, komu? To whom? Komu? And he is angry when we dedicate the nation to not God. A hněvá se, když zasvětíme národ někomu jinému než Bohu. Rozumíš? When Croatia was an independent nation in 1991 or 2. Když se Chorvatsko stalo s nezávislým státem v roce 91 nebo 92. The first Sunday. Tak první neděli. The bishop of not Rijeka, but Dubrovnik, I think Dubrovnik. Biskupové, tuším v Dubrovníku. With the president on the front row. S prezidentem takhle v první řadě. Dedicated the young nation to Mary, Queen of Heaven. Zasvětili svůj národ Marii, Královně nebes. Second. Za druhé. Islam as a state religion. Islám jako státní náboženství. Connects the state and the soil to Allah. Spojuje národ a půdu s Aláhem. And the whole Sharia legislation. A potom celé právo Sharia. Connects all societal activities to Allah. Propojuje všechny aktivity ve společnosti s Aláhem. To whom? Komu? You understand? Rozumíš? God says, I want the covenant, the nations to covenant to me. Já chci smlouvu, chci, aby všechny národy přišly ke mně. Was my plan and desire all the time. To byl můj plán, to byla moje touha Where celou dobu. Is the church to block this? Kde je církev, aby to zablokovala? But we see the enemy to block God out. Ale my vidíme nepřítele, jak odblokoval Boha. Masonic rituals? Zednářské rituály? Connecting nations and cities to the
what they call the great architect of the universe, které propojují města a zemi s tím, co oni nazývají velikým architektem. To whom? Komu? And then the Christian state church connections. Potom takzvané křesťanské vazby mezi státem a církví. When the church clouds God, kdy církev zastíňuje Boha, it is blocking a covenant of the state to God. A vlastně zablokovává možnost, aby stát měl smlouvu s Bohem. That is in itself a strategy of Satan. A to samo o sobě je satanskou strategií. Ungodly national legislation. Za páté, bezbožná národní legislativa. Like abortion and same-sex marriage. Například o potratech nebo homosexuální manželství. Abortion legalizes bloodshed. Potraty legalizují krveprolití. Same-sex marriage legalizes the corruption of covenant. Homosexuální manželství legalizují porušování smluv. And that's a national guilt. A to je celonárodní vina, that prevents a nation to covenant to God, která brání tomu, aby národ mohl uzavřít smlouvu s Bohem. And here comes a very funny one. Potom šestý, to je takové legrační. Rationalism, materialism, communism. Racionalismus, materialismus, komunismus. Excluding the spiritual, které se snaží vyloučit to duchovní. Being purely materialistic, soustředují se na jenom to materiální. Exclude God, vylučují Boha. So there is an anti-covenant, an anti-covenantal behavior. Proto znova je to protismluvní chování. Growing a push towards one world government. Sedmý bod, velký tlak směřující k vytvoření jedné celosvětové vlády. That is the covenant to one another. To znamená mít smlouvu spolu navzájem. In order to have peace and prosperity. Proto abychom měli pokoj, mír a prosperitu. Which excludes God. Což zase vylučuje Boha. That again is a strategy in itself. A to samo je strategie od zlého. The revival and worship of ancient gods. Osmý bod, probuzení nového uctívání starověkých bohů. The new age recognition of territorial spirits. To, že hnutí new age uznává teritoriální duchy. That is recognizing other gods. To znamená uznává jiné bohy. Our nation, the Netherlands has a Christian tradition. Náš národ holandský má křesťanskou tradici. And in the South Zealand is quite traditional and quite solid reformed. A jich je takový hodně tradiční, pevně reformovaný. And suddenly they found the remains of an altar for a goddess Nehelenia. Ale jednou tam našli pozůstatky nějakého oltáře. A goddess, an old goddess, Nehelenia. Staré bohyně Nehelenia. And suddenly, in this very traditional reformed area, z ničeho nic, v této velice tradiční reformované oblasti, they have a Nehelenia beach and a Nehelenia school and a Nehelenia club and a Nehelenia whatever. They are celebrating an old goddess. Tam po té bohyni mají pojmenovanou pláž a školu a klub a všechno možné. Oslavují starověkou bohyni. And that's just an example of my own country. To je jenom příklad z mé vlastní země. It is all over the place. Je to tam všude. I was in Guatemala. Jsem v Guatemala. In an international conference. Na jedné mezinárodní konferenci. And to be polite, we went to the Evangelical Alliance. Abych byl zdvořilý, tak šli jsme do jednoho hotelu. And we said hello, Mr. Evangelical Alliance. Šli jsme do na Evangelikální alianci, pardon, a tak jsem tam přišel, zdravím je. We have Christians from all over the nation, all over the world. A říkáme dobrý den, máme tady křesťany z celého světa. And how can we pray for you? Jak se za vás můžeme modlit? And so it was kind of that's what you do. Takže takovéhle věci děláme. And the man said, a ten muž tam říká, well, yes, we need money and we need all the normal things. Potřebujeme peníze a tohle, no takové ty normální věci. Thank you for coming. A děkujeme, že jste přijeli. Oh yeah, by the way. Ale mimochodem, something really strange.
něco velmi divného. Tady. The United Nations Spojené národy has said that the old folk traditions must be preserved. Spojené národy řekly, že staré národní tradice nebo lidové zvyky musí být zachovány. It is cultural heritage to have these old folk traditions. A že to je věc kulturního dědictví zachovat tyto staré národní tradice, rituály. And in fact, in village or regions where they have these old rituals and so it must be preserved. No evangelism. A že v těch vesnicích, kde byly ty staré rituály uctívání, to musí být zachováno a nesmí se tam evangelizovat. That is just the United Nations talking in New York. To jenom tak mluví ve Spojených národech někde daleko v New Yorku. But you know what's happened? Ale víte, co se stalo? The old sun worshippers in Guatemala. Staří uctívači slunce v Guatemala. Now are quoting the United Nations. Nyní citují Spojené národy. That evangelism in those villages is not allowed. Že není povoleno evangelizovat v těch odlehlých vesnicích. And they have started to burn the churches. A začali tam vypalovat kostely. Do you hear? Slyšíš? A revival of old gods. Obnova probuzení starověkých bohů. Supported by the United Nations. Podporované Spojenými národy. Why? Proč? Covenanting nations. Jde o to, aby národy uzavřely smlouvu, ale s kým? To not God. Ne s Bohem. To foreign gods, territorial gods, whatever. Evil spirits. S padlými bohy, s teritoriálními duchy, s kýmkoliv, když to jsou zlí duchové. And God is angry. A Bůh se hněvá. God is growing angry. Bůh se hněvá stále víc. Because these and then there is extreme environmentalism. A potom ještě devátý bod, extrémní environmentalismus. The worship of Mother Earth. Uctívání Matky Země. Al Gore is in that club. Tak tenhle klub vede Al Gore. That is Earth is a living organism. Jakoby Země byla živým organismem. It is our mother. To je naše matka. You're part of her. Vy jste její součástí. You've grown out of her womb. Vy jste vyrostli z lůna Matky Země. Your life depends on her. Jste na ní závislí. And so Mother Earth must be secured. Takže je potřeba chránit Matku Země. And we must stop this coal monoxide, this CO2. Musíme zastavit produkci oxidu uhličitého. And the survival of Earth. A přežití Země is written with capital E, Earth. Je psáno s velkým Z, přežití Země. Mother Earth, Matky Země, becomes a religious force. A Matka Země se stává náboženskou silou. You understand? Rozumíš? Very, and this is in the papers of our day. A to se děje v dnešní době. Was not 50 or 30 years ago. To nebylo před 50 ani před 30 lety. Which why I think we are in the countdown time. Proto si myslím, že jsme v tom období, kdy se už odpočítává konci. To může být zrychlování času. Anti-covenants, tyto protismlouvy, to block God out. Mají odblokovat Boha. When you make a world map, když byste vytvořili mapu světa, and give a color, nine different colors to all the nations and cities that have some type of covenant. A vzali si 9 barev a jimi vybarvili všechny země a města, které mají nějakou z těchto smluv. Which area is still white? Tak která oblast by byla ještě bílá? Which area is still white? Která oblast by byla ještě bílá? Antarktika. And Antarctica has been claimed by the United Nations to be pure of any government and be dedicated to Mother Earth. Spojené národy prohlásily, že Antarktida nebude mít žádnou vládu a bude zasvěcena, zůstane čistá, bude zasvěcena Matce Zemi. Do you hear? Slyšíš? So it's colored on the world map. Takže i ta už je vybarvená. God had this beautiful covenant with all the nations. Bůh měl v plánu tuto smlouvu se všemi národy. This covenant, where are we? Counter strategy. Okay, beauty, grace, friendliness, loving kindness, loving
tender love. The Dutch translation is tender love. Yes, the Czech too. Tato smlouva se jménem přízeň, krása. Tender love. Milost, přátelství a něžná láska. Rozumíš? Něžná láska, to je v Božím srdci. A covenant. Smlouva. This is important. To je důležité. Jen to najít. I'm dependent on you because I inserted this. Can you just read it? The contract that is when the stronger contractual partner comes forward to be. A covenant is me, God. Takže ta smlouva znamená já, Bůh. Recognizing that you, mankind, uznávám, že vy, lidstvo, is really far away. Jste skutečně daleko. There is a gap between creator and creature. Že je velká mezera mezi stvořitelem a stvořením. But I, from my position, ale já ze své pozice, choose to bridge that gap. Se rozhoduji přemostit tuto mezeru. To take care of you. Abych se o vás postaral. To prosper you. Abyste vy mohli prosperovat. To protect you forever. A abych vás chránil na věky. God bows down. Tak se Bůh sklání. And lifts up. A pozvedává. And embraces in his arms. A objímá ve svém náručí. To protect. Aby chránil. That is covenant. To je smlouva. Husbands. Manželé, think again about your own covenant with your wife. Přemýšlejte teď znovu o své smlouvě s manželkou. That is covenant. To je smlouva. And you commit yourself. Vy se zavazujete. And are completely responsible for her. A jste za ní plně odpovědní. Not because she doesn't know anything. Ne proto, že ona by nic nevěděla. But because you are in charge. Ale proto, že vám bylo svěřeno velení. You are responsible. Vy jste odpovědní. God made husbands responsible. Bůh učinil manžely odpovědným. He makes himself responsible for all the nations in the world. Stejně jako sebe učinil odpovědným za celé lidstvo na zemi. In short, I am there. Řečeno, I am there for you. Já jsem tady pro tebe. This mighty God. Tento mocný Bůh. I am there for you. Říká, já jsem tady pro tebe. Or as he says to Israel so often. Nebo jak je řečeno Izraeli. I'm your God and you're my nation. Bůh často říká Izraeli, já jsem váš Bůh a vy jste mým lidem. That feels good. To je takové příjemné. That's secure. To mi je bezpečí. God bridges this gap. That is the key. Bůh přemostil tu mezeru, to je klíčové. In other words, the creator, the eternal one. Jinými slovy, Bůh stvořitel, ten věčný. Reach out to all the virgins, the daughters of the nations. Přišel za všemi těmi panami, dcerami národů. Promising them peace and prosperity. Zaslíbil jim pokoj a prosperitu. And sometimes he added a little sentence. Někdy k tomu ještě přidal jednu malou větu. On the sole condition that they will not follow other gods. Že to má jedinou podmínku, a to, že nebudou následovat cizí bohy. Sometimes it's a covenant without any condition. Někdy to je smlouva bez jakékoliv podmínky. Sometimes there is this condition. A někdy tam je tato jedna podmínka. Okay, do you understand? That is covenant. Rozumíš? To je smlouva. And now I want us to know that the EU is also a covenant. Chci, abychom my věděli, že Evropská unie to je také smlouva. Because just read here again here. The EU says less and less national foreign policy and no national army, just trust and follow the EU. Evropská unie říká, že má být stále méně státní zahraniční politiky, že státní armády mají být stále slabší, že stačí, že budeme důvěřovat Evropské unii a následovat ji. Ever more topics can only be solved at international level, just trust and follow the EU. Stále víc záležitostí se dá řešit jenom na mezinárodní úrovni, proto důvěřujte Evropské unii a následujte ji. National legislation is subject to international legislation, just obey and follow the EU. Zákonodárství státu je podřízeno mezinárodním zákonům, proto poslouchejte Evropskou unii, následujte ji. It is irreversible treaties with severe penalties. Just obey and follow the EU.
Existují zde nevypověditelné smlouvy s přísnými sankcemi, proto jenom poslouchejte Evropskou unii a následujte ji. Do you hear? Slyšíš? Do you know? And I think the Czech people know, in medieval times you had the sovereign, the suzerain and the vassals. The suzerain, the lower kings would commit to the higher king, and the higher king would protect the lower kings. Myslím, že to znáte v České republice ze středověku, kdy tady byl panovník a feudálové, ty byli slabší a ty se poddávali tomu panovníkovi a ten sliboval, že je za to bude chránit. Do you know this construction from medieval times? Znáte tento vztah ze středověku? Lenní vztah, no. Lenní pán. Okay, you know it. Okay. That is also known in early times of the Babylonians and the Assyrians. Toto bylo známo i v dávnějších dobách Asýrie a Babylona. And in fact is a reflection of God covenanting nations. A je to vlastně obraz toho, jak Bůh má smlouvu s národy. I am the emperor. Já jsem panovník. When you follow me, když vy budete následovat mě, I'll protect you. Já vás budu chránit. And I will prosper you. A já způsobím, že se vám bude dobře dařit. And in the Old Testament, a ve starém zákoně, several times we read, čteme několikrát, one, a king of Judah, že jeden z králů Judy, will hurriedly send money to the king of Egypt, poslal spěšně peníze do krále do Egypta, saying, a říkal mu, I'm your servant, protect me. Já jsem tvůj služebník, jen mě chráň. And that is a few words for saying, please let me be your covenant partner, I will follow you, but protect me. Což jakoby v pár slovech vystihuje tu podanost, on říká, ty buď mým pánem, já tě budu následovat, jenom mě ochraňuj. And in fact the EU is doing exactly the same thing. A Evropská unie dělá přesně to tak. And also the United Nations also. A stejně tak i Spojené národy. The grant, the royal grant, as part of the covenant, for the EU, for the UN, the UN is officially a better world for all. Cílem smlouvy Spojených národů je lepší svět pro všechny. The UN has a standard slogan, a better world for all. OSN má tento standardní slogan, lepší svět pro všechny. And the EU does not have this such a little slogan. Evropská unie nemá takovýhle krátký slogan. But what they say is, ale říkají toto. Lasting peace and better opportunities for all. Trvalý mír a lepší příležitosti pro každého. We did not have war in Europe for 60 years. V Evropě už jsme 60 let neměli válku. To jsme ale dobrý. You understand? Rozumíš? So without saying it in medieval terms, takže aniž bychom to říkali těmi středověkými slovy, they promise prosperity and peace. Je tu zaslíbení prosperity a pokoje. Which is the old covenant game. Což je ta stará smluvní hra. To whom? Ale komu? Says God. Říká Bůh. You understand? Rozumíš? So this is very spiritual. Že to je velice duchovní věc. What we are involved in. Která se tady děje. Does the church understand? Rozumí tomu církev? And do the politicians understand? Rozumí tomu politici? Yeah, no, but you must listen. It is, we must cooperate. Musíme spolupracovat. It's just realistic. Je to realita. And you are too suspicious. A vy jste moc podezřívaví. This is scale enlargement, which is international. Tohle to je celosvětové, všechno se rozšiřuje. The economies are growing. Ekonomika roste. The problems are growing. Problémy taky rostou. Certain things cannot be solved individually. Nějaké věci se nedaří vyřešit na té místní úrovni. It's just normal. It's just the flow of times. To je prostě normální, takhle se ta doba vyvíjí. The normal flow of times. To je takové normální vývoj. We are going through ups and downs. Protože my procházíme těmi vzedmutími a poklesy. God says no. A Bůh říká ne. We are not going through ups and downs. My neprocházíme žádnými poklesy. I am going somewhere. Říká, já směřuji někam. And is the world following me? Yes or no? A jde svět za mnou nebo ne? Number two. Za druhé. Is the race for one world governments. Směřování k celosvětové vládě. It is very funny.
To je velmi směšné nebo legrační. The concept of one world government is as old as Babylon. Ten koncept jedné celosvětové vlády je stejně starý jako Babylon. The Babylonians wanted to have a one world government. Babylon chtěl mít jednu celosvětovou vládu. No scattering about around the earth. Žádné rozpílené další někde jinde po zemi. Of power here. Koncentrace moci právě tady. Proto si stavili tu věž, aby byli blíže Bohům a mohli simple one world government. Jednoduché, jedna celosvětová vláda. A Bůh takhle k tomu přišel. Říká, aha. Yeah, exactly. No, přesně. They're spiritually united. Jsou duchovně jednotní. And that's exactly how they can reach it. A to je přesně to, jak by mohli dosáhnout toho cíle. Law of my creation. To je moje stvoření tady. With spiritual unity, you can make it. V duchovní jednotě toho můžete dosáhnout. So he scattered them. A tak je rozptýlil. Confused their language. Zmatli jejich jazyky. Because God did not work. Did not want them to make a one world government. Protože Bůh nechtěl, aby vytvořili jednu celosvětovou vládu. Based on a wrong unity. Na základě špatné jednoty. It was the unity of pride. Byla to jednota pýchy. It was not a unity of worship of the living God. Nebyla to jednota uctívání živého Boha. God will make a one world government. Bůh vytvoří jednu celosvětovou vládu. He announced it from the beginning of time. To je jasné od začátku věku. Was very explicit through David and Solomon. Je to velice jasně sdělováno skrze Davida a Šalamouna. David was a king of kings. David byl král králů. Solomon was a king of kings. Šalamoun byl král králů. This concept of king of kings was known in those times. Tento koncept krále králů byl v té době velmi známý. The king of Babylon was a king of kings. Král Babylonie byl král králů. Nothing wrong about the concept. Ten koncept vůbec není špatný. But who is on top of the hierarchy? A jenom jde o to, kdo je na vrcholu té hierarchie. In Babylon? Babyloně? And through history. In all those one world governments? A po celou historii těch pokusů o celosvětovou vládu? At a certain moment of time. Se v určitých dobách. God crushed them. Stalo to, že Bůh je rozptýlil, zničil. Allowed them to corrupt. A dovolil, dopustil, aby se to pokazilo. No one reached 1,000 years. Takže nikdo nedokázal tady mít to milénium. But God said, time's coming. Ale Bůh říká, přichází doba. That I'll show you how it goes. Kde já vám ukážu, jak to může fungovat. Perfect unity. Dokonalá jednota. Of the church and of Israel. Církve a Izraele. Ay. And then the world will see. A potom svět uvidí. Do you hear? Slyšíš to? The Jews expect a one world government. Židé očekávají jednu celosvětovou vládu. Under the Messiah. Pod vládu Mesiáše. Rightly so. A mají pravdu. The Christians expect a one world government. Křesťané očekávají jednu světovou vládu. I trust the Christians believe the Bible and say it's coming. Tedy já věřím tomu, že křesťané věří Bibli a říkají, že to přijde. More and more Christians think, yeah. They do not expect God to change history. Ale stále více křesťanů říká, no tak možná jako, a už ani nečekají, že Bůh bude měnit dějiny. They have lost the concept of God is making history for his goal. Ztratili ten koncept poznání, že Bůh vytváří dějiny, aby dosáhl svého cíle. And time, that is a little bit... A jak říká, je ta poslední doba, no to je takové. Only since the 19th century they talk about it. O tom se mluví jenom do konce 19. století. So it's not really to be trusted. Tomu už nemusíme důvěřovat. No, of course, since only the 19th century talk about it. Nejenom, že se o tom mluví do 19. století. Because it was building up. A proč? Protože stále to narůstalo během těch století. Then Islam fights for one world government. Stejně tak Islám bojuje o celosvětovou vládu. And they fight unashamedly. A oni teda o to otevřeně zápasí bez studu. They fight with all means. A bojují všemi prostředky. Especially with intimidation. Obzvláště s pomocí zastrašování. And they fight especially Israel. A bojují obzvlášť s Izraelem. Because they sense in their spirit that is the danger. Protože ve svém duchu jasně vnímají, že to je to nebezpečí.